My se za rok naučíme spoustu písniček, protože máme skupinu messengerovou s rodičama a v každé zkoušce se naučíme jednu písničku a já ji to potom pošlu jako nahrávku se slovama, s notama, kdo by chtěl, ale hlavně audio nebo video a oni si to doma vlastně přes týden zpívají. Snažím se co nejvíc přiblížit tomu, aby se ta lidová kultura předávala doma v rodině a ten soubor byl jenom takovým jakoby podporou pro tady to předávání. Naposledy jsme se učili ještě před prázdninama písničku Jak gágali, gágali. Tak pro mě to bylo překvapení, když jsme se tento týden sešli, že to vlastně jako všetci krásně umí a tak to hned dáme. Vidím tady pár primášů a pár vedoucích muzik, tak je to v F-moll, jo, to tady pro ty prstečky bude zajímavá hra.